Ahoj. Dobrý den, jste volná? Dobrý den, jsem volná, no, jsem tady pro vás. Tak dobře. Vezu vás na další lokaci dneska, ahoj. Mariana. Já jsem Mirek, ahoj. Ahoj, těší mě. Počkej, jak se budeš radši pásek, tě sleduju. Radši, bojíš se? Ne. Vidí tu smrt v očích. Já se nebojím skoro ničeho. Tak super. Tak snad tě dovezu v celku. To by mi produkce dala. Ne, to by nebylo příjemný. Ale... Já mám štěstí v životě. Jo, no tak snad. Uvidíme. Máš pusu po mámě. No, já jsem jí hodně podobná. To je dobře, ale já jsem ráda. Máma byla no, krásná vždycky. Právě říkám, že aspoň vím do budoucna, jak budu vypadat. To nám David vyfouk, hajzli jeden. Hajzli jeden, že? Tak jedem. Jedem, no. Jedeme. Tak jak to jde to natáčení zatím? Zatím dobrý, já jsem spokojený. Jo. No. A co tam hrajete vlastně v té dvojce? Já hraju Koudelku, což je ředitel policie. Takový, no, ředitel policie je toho oddělení. No, Martine. Cože? Cože? Martine! Já ho zabiju. Takže jsem konečně za seriózního. Konečně za seriózního, takže jste rád? Jste rád? Jsem rád, no. A už jste někdy hrál, mě to furt, já furt inklinuju k tomu vykání, takže no, já můžu tykat teda. No jasně. No, jasně. Hrál jsi už v nějakém kriminálním seriálu? Nebo to hrál, je? Ale šéfa ne. Šéfa ne? Vždycky hrajou takový truhlíky, ale mi to nevadí. Já je mám rád, truhlíci mají výhodu, že můžeš dělat věci, které kladní hrdinové nemůžou. Uh-huh. Ale teď jsem takový, jako dá se říct, skoro kladný hrdina, tak jsem jako tímhle limitovaný a zase na druhou stranu není špatný velet. Co to tady vy klavní nacvičujete? Brzdi a Romíre, mám vevnitř 3 ozbrojní lupiče a buchy kolik rukojmí. Ale hovno, je tam můj chlap a má situaci pod kontrolou. A prej s váma mluvil. Jo, jeden z těch lupičů to na nás zkoušel. Nic neskoušel, je od nás. Tak jsme mu řekli, aby na kameru ukázal odznak. A on nám dal jméno baru, kde ho prej asi v noci zapomněl. Takže šéfuješ i mýmu bratrovi, vlastně ano, Kubovi. Ano, s tím jsou jenom problémy. S tím jsou jenom problémy, že? Já to znám, mě to je úplně jasné. Ne, ale ty to máš lidské, já to mám jakože pracovně, víš, uh-huh. Jakože v práci v rámci toho točí. Ty se chováš jako normální maniak. Co jsi tam sakra dělal? Šel okolo. Tak to snad nahlásíš a zavoláš posily, ne? Chtělo se mi čekat. Tady seš. Ale. Tady je. Tohle tvoje chování skončilo. S okamžitou platností. Mám padáka. Hůř, máš parťáka. Mě? Jo. Kdo to je? Kapitán Světlá, dneska k nám nastoupila. Šefe, to... Už jsem řekl. Vyhodit ho nechci, ale někdo ho hlídat musí. No a jak spolu vycházíte na place? S Kubou my vycházíme dobře paušálně, myslím, že nejen na place. Nejen na place, i mimo plac. A máte jako třeba historku takhle? To jsou historky, které nemůžeme vyprávět. Ani a já, my bychom ani to právě on. Rádi slyšeli. To ti nemůže nikdy ne, říct. Není to publikovatelný. No tak asi by to bylo velmi zajímavý. Jako. No tak to by my jsme právě rádi slyšeli. No ale to nejde. No dobře. No a čím je ten seriál jiný třeba než jiný kriminálky? Hele, mně se líbilo, když jsem to vlastně v loni čet, protože to bylo odložené kvůli covidákovi, tak když jsem to čet, tak mi se líbilo ta nadsázka, že tam je určitý takový nadhled. Je tam humor, který se mně líbí a je tam nadhled samo na sebe a to já mám rád, to se mi na tom líbilo. No a třeba ty tam máš taky jako humorný nějaký scény, nebo jsi tam spíš takový ten, který ten humor právě vždycky utvrdí, že jsi tak, šéf. Že mě vytočí, tak je seřvu a jdu dál tím životem. Když to mě bavilo takhle seřvávat lidi, mě to je super, taky baví, se člověk tak jako... No. Tak jako, jak se to řekne, že si tak jako uleví aspoň takhle na tom place, ne? No, jak říkal, to je paráda. Že vylej tu zlost. Vynadám adu a je to. Vynadám adu, no, to je ideální. A ty jezdíš na loď rád, prej? No, jsme tak zaslechli. Jezdím na loďku. A máš svoji? Mám, posledničku malinkou, mám Sasanku. Ježiš, no, a mám tak jako, já mám rád hory, vodu, všechno. Aha. A my tady máme tak krásně, že... Máme, tady, to je pravda. Ta naše zemička je tak úžasná, že opravdu se dá jet kamkoliv a je tam na co koukat. A kde kotvíš tu plachetnici? Někde na Slapech? Mám na Slapech, na Slapech. Tam má taťka taky, tam má člun, právě minulý rok nás tam vzal, tam je to nádherný, tam opravdu si člověk připadá jak na dovolený někde, to je úplně úžasný tam. Přibývá víc a víc lidí, což je asi všade, kde se naštěstí máme všichni dobře.
tak se to projevuje tím, že se tak jako víc a víc radujem. Mm. Jsem zvědavý, kdy to jak skončí a dále pán Boh nám to dlouho vydrží. Máš třeba nějakou oblíbenou, když se vrátím k těm kriminálkám, máš třeba nějakou oblíbenou kriminální dvojici? Jako takhle? No tak měl jsem rád Bodyho a Doyla, samozřejmě jako každej. Uh-huh. Trošku jsem byl tady smutný, když jsem po dlouhé době to viděl, tak už mi to nepřišlo tak akční, jak mi to přišlo, když jsem na to koukal, když jsem byl malej nebo mladý. Uh-huh. Ale jinak tak jako, když je něco dobrý, jak se na to rád podívám. A nebojíš se zatím, prosím tě, tady s tím mým řízením nějak zvládám to? Jsi v pohodě, jak jsi na začátku byl nejistý, tak dobrý zatím, jo? Dobrý. Tak. Já jsem jezdil závody a autama, tak já... No to jsem se chtěla zeptat, jestli řídíš právě. Řídím, no. Řídíš. Jsem, no. Tak kromě té dvojky na zabití, můžeme ještě na něco nalákat, kde tě můžeme vidět třeba. No já nevím, co by tě zajímalo ještě. Nějaký film třeba? Film jsem točil večírek. Aha. No tak doufám, že to bude... To vlastně režiuje Michal Suchánek, no, že jo? No, to byl jeho první film. Debit. A jak to probíhalo? Bylo to no, to bylo super. To je jeden velký večírek, no, ne? Asi předpokládám. No to nebylo kdy, když to znáš, když se točí, tak ono jako na ty večírky zase tak, když jako děláš 12 a více hodin, tak vlastně potom jako mám až to druhý den to samý, no tak jako i na večírek je svým způsobem riskantní, protože si koleduješ o malér, že jo? A nechceš, ani si to nemůžeš dovolit. A nějakýho novýho kolegu na tomhle natáčení se potkal? Já už jsem na tom pískovišti. Na tom pískovišti jsem ho tam tak dlouho, že už... Že už... Všechny snad zmá, skoro znám. Znáš všechny. No. Tak jo. No tak jo, jsme tady. Tak dobře, tak děkuji za svezení. Doufám, že ještě zastavím. Je, jo. Tak já moc děkuji za povídání, bylo to moc fajn. Měj se krásně. Taky měj se krásně, ahoj. Čau. No vidíš, jak jsme je se projeli. Tak jsme to zvládli. No. Ve zdraví.